Kde? Učíme se, veď, Martin. No. Stačí vysko, stačí okoukat a pak tě to naučí. To je normální čo? To je líska a ve spod je borovice. Jo. Vyschlá. Tak uvidíme, jestli tam je žhavý uhlík. Já si trošku šlupnu toho kouře. Jo, štipavý. Vidíš, už to routná. Sklepneš ten prout. Dáš tomu kyslík, lehka, víš, jenom tak. Vidíš? Hře ten oheň, fajruje. To. Vypad kousek toho trhu. Kousek nějakého česání nebo nějaký trout, suchou trávu. A jde to. Ale můžu to zkusit. Pojď na to. A ti to vysvětlím, počkej, já se nespávám. Srovnej si ty nohy, kolena k sobě, tohle dej dozadu. A ti to prostě, tohle ať je v jedné lajně, ne? Jo, takhle. Ta noha. Ať se to kreje. No, nějak tak. Nazvedni tu nohu trošku. Trošku si to přišlápni a místo té podložky si můžeš dát nějaký. Lejst na trout. Trošku víc dopředu tu nohu, ať nestojíš jenom na špice. Tak, super. No a tímhle způsobem na ten lučík si vlastně natáhneš ten vrták. Pánko k sobě. Takhle přes prsty. Ať ti to bude vyhovat, ono to chce napnout. Jo? Taky se stane, že to takhle proklouzne. Podle toho, jak je to napí, to lanko. Jo, musíš trošku zabrat a uděláš si takovýhle očko. Tak. No, začni, připrav si to. No a teďka si to vlastně vemeš, tenhle tu zarážku, kde si tam lučí, do téhle ruky, no a ze zhora. Tuhle nohu, prostě si tu nohu, přislápni si nohu blíž dopředu, vrtáku, tak, a zapři si ten tlouk, tak, o to lejtko, takhle. Ale takhle si to zapřeš a ty ti to nekvrdla. A už ti to vypadlo z toho, nevadí, dobrý. No a ty nohy musíš mít srovnaný, jak si tam budeš prostě šmejkat. Si narazíš do pytlíka akorát takhle. No, pravda. Musíš mít ty nohy srovnaný v lajně. Tak, chytni si ten lučík na konci až. A na tohle musíš tlačit, to je zhora.
pozvolna, zpomalu, hezky, jo, ze začátku, pomaličku. Bacha na tom, že tohle, tak už jsi vidí nahoru. Pena vemu. Takhle natáhnu, takovýho kříže. Takhle si to přidržíš, ne? To nelítá. A srovnáš si nohy. Pata, koleno, ne? Tady měl prostě místo. A tlačí ze zhora. A tohle si zapřeš prostě volejtko. Ten kloup, jak to máš takhle, prostě, tak to prostě neudržíš. Já takhle. To je to lepší, ne? Propečenější. No, je to lepší. Jsi na řadě, Peťo. Já. Všem. Masíčko. No, to je všem.